Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa. Stali jste si o to, abych udělala znova No Mirror Makeup Challenge. Já jsem si řekla, že teda jo, já jsem už chtěla natočit znova, protože já jsem vlastně, když jsem ji utočila poprvé, tak jsem neměla ještě ani normální štětce, ani žádnou normální paletku, nebo ani jsem se nelíčila prostě tak jako teď. Takže chci to udělat trošku složitější, abych prostě zkusila, jak zvládnu ty složitější věci poslepu, prostě bez zrcadla. No a bude to asi docela zajímavý, protože já chci udělat nějaký tmavý černý linky, zkusím i tmavší stíny, tmavý rty. No, to bude dílo. Nakonec zase z toho vyleze nějaký clown, já nevím. No, tak jo, jdeme se líčit bez zrcadla. Já se tady teda odnám zrcadlo, já doufám, že teda budu vidět, protože já nevidím, kde jsem v objektivu, takže budu koukat jako úplně asi vyjeveně, takže to tady takhle to tady položím, nebo já to dám za sebe, abyste si nemysleli, že tady teda koukám do zrcadla jako minule, přitom nekoukala jsem. Takže já si vezmu jako první korektor, tady ten od Rimmel, a dám ho pod oči, já koukám z okna, jo? Tamhle je ptáček. Že tak. Teď si vezmu? Tady tu hubičku a rozetřu to. Takhle, možná. Takhle to, že něco mi z toho vyleze. Už to dobře rozetřený. Třeba tak, co já vím. A teď si vezmu můj pudr od Rimmel Stay Matte a tam si ho tam, kde jsem dávala ten korektor. No to jsou zvědá. Bojím se toho snad víc, než minule mám tady řasenku. Jo, dobrý mám. Chtěla jsem se původně nalepit i uměly řasy, ale to nezvládnu nalepit ani prostě bez, nebo prostě i se zrcadlem, takže ne, toho se pak bojím, to nechci. Tak si to nalepila někam tady obočí, co já vím. Teď si vezmu bronzer a štětec na tvářenku a bronzer. No a pokusím se teda vykonturovat. Nějak. Co vyleze. Ale hrozně mě to baví, ale je to hrozný. Doufám, že nebudu vypadat tak černoch. Hrozně divný. No, tak třeba tak. Teď si vezmu tvářenku. Já jsem si schválně vzala hodně zářivý barvy, aby jako bylo poznat, jak mi to jde. Že na světlých barvách se to moc nepozná, tam se na to nedá moc totiž co zkazit, takže jsem si vzala všechno, kde se dá něco zkazit, takže jsem si vzala tmavý bronzer, tmavou tvářenku, tady tuhletu sitou. No. Ach, ty Váňový, ne.
Pak nechci vypadat jak... Jak se jmenuje ta... Zmrzlíka ta... Marfuša. Tak to nechci vypadat. A doufám, že tak teda vypadat nebudu. Prosím, až vypadám jako člověk. Naštěstí nikam nejdu, tak... To by som mala... Obočí. I to bude zajímavé. Takže já si vezmu tady tu novou paletku od Famous a použiju tu prostřední barvu, tu světla hnědou. A vezmu si ještě tady tenhle ten zkosenej. Já tam je zrcátko, jo. Já zakryju. Kde mám obočí, jo? Bože, to bude hrozný. No, tak teď budu vypadat ještě jako Brežněv, no to je super. Ježišmar. No co? Bude prča. Myslím, že to obočí asi dopadne jako nejhůř, bych tak řekla. Protože to se mi mnohdy nepovede ani když vidím. No, teď to cítím úplně jak to mám vedle. Joj, no. Teď si vezmu tady ten vidím jídí štěteček tady z toho a namočím do toho vosku. No, tak prostě si tu krásu ještě zavoskuju, aby to drželo teda tak pěkně. Ježiš. Já jsem tady ten katláček a trošku zdobročešu. Tak. Teďka, jo, jdeme na oči. Takže já si vezmu svoji paletku od Zoe, tady tu barvu Shimmer. Má tmavý barvičky, takže zkusíme něco zajímavého. A já nevím, jakou. Prvně si vezmu nějakou světle hnědou a dám ji do záhybu oka, abych jako měla nějakou blendící barvičku. Takovou přechodovou. Dám ji. Ježiš, no to bude vypadat. Teď ani nevím, jestli jsem vzdala tu stejnou barvu, co na to druhý oko. A dejme tomu, že jo, budeme předtírat, že jo. Tak snad jo. Teď si vezmu nějakou... Chtěla nějakou fialkovou. Tak zkusím tuhle. Tuhle. Já nevím, jestli to tam vůbec je vidět, jestli tam vůbec já jsem vidět, protože nevím, co ukazuju. A tohle dám přes celý víčko. Ještě to bude ale dlouhé video. To bude dlouhé video. Už teď vypadám asi jako clown. A co, clowny má každý rád. Tak třeba tak. Teď si vezmu, až najdu ten kousek štětce. Takže tenhle ten. A no. Dáme tady tu tmavě šedočernou. Tady úplně v rohu. Si troufám, co? A to dám do záhybu oka, až ho najdu. Bože, tohle se dělá špatně i ze zrcadlem. Já se bojím těch linek. Dneska jsem si vzala na to štěteček.
tím perem to jde totiž dobře, takže jsem se vzala štěteček. Tím to jde dost blbě. Bože, to jsem si to tam teďka vytvořila, to teda... To je hrozně divný, tak kdyby mě někdo píchal do oka. Někdo cizí. To bude dílo, to bude vele dílo. Abych nevydopadla, jak ta moje namalovaná lana. Teď si vezmu tady ten štětiček na blendění, tady kuchnu do nějaký světle hnědý a rozblendím to. Tohle bude možná můj záchranný štětec. To je ale fakt divný. Připadám si jako dítě ve školce, co si na sebe patla nějaký ty první stíny, takový ty růžovoušky. Teď na spodní víčko dám zase tady tu tmavou v rohu. Já se nechci píchnout do oka. Ježiš. Never mind. Uf. Tak, teď si dám pod obočí nějakou světle bílou. Kde mám to obočí zase, že? A jde do vnitřního koutku, ten najdu. Takhle no. No, paletku radši zavřu, pryč od ní. Teď si vezmu gelový linky, já jsem si tady uměla někdo štětec. Jo, tady ho mám. Já ho nechci. To bude boj, ale fakt jako. No. No, bude, no. Jo, já nevím, jak moc je. O můj bože. Tak to tam jakože nějak napojím. Určitě vypadám skvěle. Se uvidí, no. Vy to vidíte? Já ne. To není fér. Ještě u toho i zajímavě vypadám. To je super. Ježišmarja, teď jsem to kuchla i nám. Ty, tohle to si doma zkuste, to je hrozná sranda. Tak, třeba tak, linky mám krásně hotový, rovný. Prostě obě stejný, naprosto identický. No, teď si dám řasenku. Tuhle od Essence. Ty se tolik zase nebojím. Nebo možná, jo? Počkejte, ta rtěnka bude dost zajímá, protože jak jste viděli v jednom videu, tu si neumím dát ani se zrcadla, mám tu pěkně křivý a vezmu si na to zase štěteček a vezmu si tu červenou. Takže to bude velmi vtipný.
To vidím, že to mám asi pod okem. To bude zajímavé. Já. Rtěnka. Takže si vezmu tady tu od NYC. Red Rapture. Ještě teček, až ho najdu. Štětečku. Kde je Steel? Vážně, kde je? Zase jsem asi slepá. Tak vždycky. Ne, fakt já ho nevidím. Nebo už je tady někde položené? No nemám. A jo, já ho mám v druhém košíčku, tady je. A druhý mám za skřínkou. No těpic. Oh yeah. Ježiši. Oh je, yeah. Teď mi to sjelo pod rty. Oh. Ježiš, já budu vypadat hrozně. Možná to mi na zubech, ale já nevím. To vypadá docela zajímavě. Takže tohle je teda celý líčení. Určitě vypadá úžasně. Takže já si teďka vezmu zrcátko. A teď nevím, který je to přibližovací, který ne. Takže to je asi to normální. No. Ty oči jsem čekala mnohem. Jo, ale ty linky. Tak ty linky jsem nečekala tak hezký. Nebo no hezký. No ty jo, ale tady tu mám jakože rovnou. Jenom mám takovou neviditelnou skoro a tady mám nějaký flek. Ale dobrý. Dobrý, holka. No ty teda. No. Já si tam... Ať na vás vidím. No ty rety jsou takový. Jo, tohle se... Nepatří. Víte, tady ta linka se mi docela povedla. Dokonce ji mám skoro jako stejnou, ne, i tu, jak tu druhou. A přitom jsem cítila, že mi to tady jelo někam úplně jinam. Tady snad, že jsem ani nejela. No, tady to mám jenom trochu mázlý. Tvářenka, bronzer. Mám snad líp nanesený než obvykle. Takže zase začnu líčit bez zrcadla. Ne, radši ne, radši ne. Ale jo, docela to líčení se mi docela líbí. Ta kombinace těch fialových a těch šedých stínů. Nebo takových fialov-růžových, takový zvlášť. Tak jo, tohle teda celý video, doufám, že vás bavilo. Že to doma taky zkusíte, napíšete mi, jak se vám to povedlo. Případně mi můžete poslat i fotky na mail. lucie.l.z@gmail.com. Takže se těším, třeba mi někdo něco pošle. A já se s vámi těším u dalšího videa. Mějte se krásně a ahoj!